Takže ahoj, já jsem Tomago a vítejte u 32. dílu z vedlejší série ze Splatoon 3 a to jsou turnaje. Ano, z vedlejší série prostě turnajů a mimochodem nahoře vpravo jste mohli vidět takovéto ičko, když se rozkliknete, tak tam budete mít, dalo by se říci, dva playlisty. První bude z vedlejší série turnajů, budou tam všechny díly, ať už to bude, dalo by se říci, tento díl, nebo ty předchozí, nebo ty následující a z hlavní série. Jenom připomínám, že tam budete moct nalézt všechny. Každopádně na závěrečné obrazovce uvidíte to samé. Uvidíte tam i můj kanál, originál od Tomaga a tento. Každopádně, když třeba mi na něj kouknete a na nějaká ta videa třeba a tak a budete mě odebírat, budu moc rád na originál od Tomaga a třeba i na tento, protože když si rozkliknete tento kanál, tak jsou tam i jinačí hry a na originál od Tomaga tvořím takový ty své shorty a jakoby svůj content. Tady taky, ale není takový jako můj 100%, protože to je prostě natáčení ze hry a z hry a tam jakože nepatří, ale chápete. Já to myslím vždycky strašně komplikovaně a říkám to asi tak komplikovaně, ale snad to chápete třeba. Každopádně, když si rozkliknete i tento můj kanál Tomago, tak uvidíte, že jsou tam nějaké další playlisty s epizodami nějakých jiných sérií, tak si můžete kouknout i na ty. A já už vám děkuji a pojďte se kouknout se mnou na 32. díl a kouknout spíš jako zahrát. Dneska jsem totiž byl moc na sluníčku. Dalo by se říci. Tak. My máme další věci, které bychom si mohli zahrát. Říkal jsem, nebo jsem sliboval v předchozím díle, že si dáme zase Salmon Run ještě. Takže jdeme na Salmon Run. A jdem na to. Salmon Run. Protože se nám docela i dařilo. Ale potom se nám zase jakoby nedařilo. Potom jsme prostě jakože prohráli a potom se nám zase dařilo. Každopádně bylo to super s nimi hrát. Ale musel jsem to potom jít ještě na ty Table Truth Battle, jestli jste viděli minulou epizodu, jestli ne, tak se koukněte, protože právě by to bylo zase moc dlouhé. Tak, jdeme na vlnu 1. Můžu mít Killer Whale, Není špatný, ale mám radši jinačí. Takže, mrknem se a koukám, že jo, takže ten Mothership, super, proto jsem to nikde neviděl. Běž. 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 Huš. Oh. Běž, prosím tě. Čame. No nic. Osuda. Jo, a já mu pořád můžu dát tady. Běž pryč. Tak, mám to. Jo, super, kradou to tady zase.
Neotravujte pořád, prosím. Zase mi to ukradli tady. Já tě vidím, ale jo. Hej, oni, počkej. Počkej. Oni to aha. Aha. To jsem si vůbec nevšimnul. Tak jsme prohráli. To je škoda. A je. To jsem hodně smutný. Že mi to zase to navždy snad prostě zůstanu na professional +1. Ale prostě, jestli jste si mohli všimnout, určitě u Splatunu je, že podle mě ten matching trvá prostě, dalo by se říci, méně času, jak právě třeba v lobby pro Turvory a ostatní, no, třeba Anarchy Battle. Každopádně tady hráč Míša a Julka. Tohle to bez vás zase Mothership. To je taky za trest, protože jakože pro mě, protože to byla zrovna ta první vlna. Každopádně proto nám to právě schválně podle mě dali. Super. Já vím, že to je strašně moc. Já vím, že já vůbec nevím, kde mám to. Vůbec nevím, kde mám. Běž pryč. Super, dali jsme to. Tentokrát jsme to dali. Tak super. Jupi, buja. Buja, pardon. Tak. Splatten bra. Tak, tentokrát to máme také tady. Takže jdeme dál. Já si myslím, že this way. Dobrý, tak jo. Super. Já úplně nejvíc ideální. Tak. Ach jo, to je hrozný. Tak. Ops. To je to úplně nejideálnější. Rozhodně. A, tady. Jop. Co to dělá? Dobrý. A je. Tak jsem chtěl pomoct, tak nic. Jep. Problém je, že jsem mohl vlastně použít. Mohl bych to použít.
nevím. Jestli to dají. Protože nedají to. A to je jasné, protože už jsme neměli z čeho jít. No, teď propadnu úplně, drazí diváci, a bude to. Že mi Mr. Grace ještě radí, to mi absolutně nepomáhá a strašně mi to vadí. Úplně spadnu jako hodně. Proto... Super. Proto ten Salmon Run je takový rizikový hrát. A tak co už, no. Tak jdeme, ještě jednou na to. Třeba tentokrát vyhrajeme. Cávím. Třeba jo. Takže Splatbrella. A mrknu se tady na to. Tady je, koukám opět basket. Takže jdem na to. Super. Tak, to je Victor. No, já vím o Small Fry. No. Tak dobrý. Super, děkuji ti. To určitě všichni ocením. Hop. Ups. Tak. Super. Jejda. Tak, tohle se extrémně hodí. Dobře, pojď. Ještě, jo. Super. Tak. Rychle než půjdem takového zuna. Ne, žádný snitcher tentokrát nepůjde. Tak. Všiml jsem si. Ach jo. Každopádně s tím jsme vyhrali. Tak, super. Jdeme na vlnu 2. A to. Jdeme na vlnu 2 a jdeme se mrknout. Super. Co tady bude jít dál? Tady je Flyfish, takže super. Já to přesně potřebuji. No. Super. Jo, dobrý. Aspoň nějaká záchrana. Tak. Pojď. Jsem úplně lavý. Jo, ale něco jsem zasáhnul, takže alespoň tak. Super. Takže sem pojď. Tak dobrý, no. Ale alespoň mám egg, jo, mám. Super, no. To už je trošku těžší. Tak. Jako úplně nevím. To už je
hazardové. A bude to těžké dát hodně. A určitě to nedáme. Já nevím, proč je to tak těžký a proč mě takhle trápí, protože zase spadnu. To úplně vidím. Co to je za divný to? Co to je za divný? A jak to, že to vůbec Nintendo schválí? Tu přezdívku. No. Zkusíme to zase příště. Každopádně máme nějaké věci, které si můžeme zvednout. Takže mrkneme tady. A máme 10 000, super. Swap. Jo, super. To swapnem. Tak. A jaký jsou? Budou ještě nějaké určitě jiné slopsuity, to vím, že budou jináčí slopsuity. Jinak máme blue, nebo suity prostě, obleky, hotovo. Bannery, nějaké si můžeme i koupit, mám pocit. Jo. Jako všechny, co myslím. Bannery, tak. Už mám. Super. Tak. A skočíme si to do lobby. Protože mám pocit, že bychom si mohli zahrát něco. Takže, co tu máme? Máme Tower Control v Openu, Energy Battle Series, tam máme Rainmaker. No a jinak máme Turvory klasický. Takže si dáme Energy Battle Series. Dáme si Rainmaker a potom si dáme zase klasický Turvory, protože poslouchejte, klasický Turvory už jsme taky dlouho jako úplně nehráli, protože jsme většinou hráli, ach jo, to jsou fakt Rain, protože jsme hráli hodně často ten Rainmaker a občas Blitz teďka, takže abychom si mohli zahrát i to. Takže pořád probíhá matching, takže pořád probíhá matching, takže jak můžete vidět, tak tak toto. Tak to trvá dlouho. Já jsem chvilku o něčem přemýšlel, to bude taková přemýšlící epizoda. Normálně. Koukneme na lokry. Fresh. Jak to, že já jsem si sobě taky dával už fresh? Tomu teda ego. Shady. To. Tak. Přesně včas, protože jsem alespoň dal na všechny lokry fresh. Hagglefish Market. Nebo market, prostě market. Pardon. Tak, jdeme na Rainmaker. Já přesně vím, že oni potom takhle to. Takže asi to je hodně těžké. Ale myslím si, že spíš to dáme. Super, wipeout. To je nejlepší. Tak, já ale vidím, kam se oni řítí. Takže si to nemyslím úplně.
a lepší 2 než to. A jeden se odpojil. A zrovna z toho týmu, takže pokud nás to neodpojí, tak to znamená, ale odpojí logicky, tak to znamená, že bychom měli jednoho hráče navíc. Jakoby, ale pokud jste viděli taky nějaký ten můj předchozí díl, teď už nevím jaký, tak už se tam taky někdo odpojil a my jsme měli ve 3 minutách snad jakože výhodu, protože to bylo taky z jiného týmu. Takže asi tak. Jako bylo to dobré. Každopádně to bylo nespravedlivé, takže mi to přišlo takový blbý. Ale škoda, že to nemá nějak jako seřazený. Prostě třeba podle klasifikací těch lidí, jak hrajou, a že by nedávali třeba s podobnými. Protože ty jako to míchají a někteří jsou lepší a někteří jsou horší. Prostě jakože ne lepší a horší, ale někomu to lépe jde a někomu to zase jde hůř. Prostě nebo třeba hraje jenom teprve pár dní, někdo hraje už jakoby to skoro rok, protože v září už to bude rok od Splatoon 3. Tyjo, to letí prostě dlouho. Jako nebo prostě letí to hrozně rychle, jsem chtěl říci. Nevím, proč jsem to vyslovil, omlouvám se. Přímo Battle Time, který se úplně hodí. Já jste slyšel nějaké to pištění. Tak mě tady zlobil můj potkánek, takže jsem si ho musel vzít k sobě na clean, protože zlobil. Takže ještě jdeme jednou na Rainmaker. Koukám, že oranžový už to mají. Ups. Oranžoví se úplně jako mají. Tak. Juppie, wipeout pro ně. Jo, já jsem tě viděl, jo. Fabzio. Takže. Ale super. Tak to jsme vyhráli hned. To jsem šel pomoct. Super, tak je úplně geniální mapa. Dali jsme to. Chudáci oranžoví neměli šanci. Se dají placáka, tak nebo ta placáka si nedají, ale pěst. Mně to bude líto. Protože já bych chtěl taky někdy dostat pěst. Chci s někým dát. Takže jsem si ještě nedal. Ale uvidím. Ale zase tak strašný jsem nebyl, ne? No, byl jsem druhý. To je v pohodě. To bych musel mít medaily. Medaily, tu druhou a třetí zlatou. Takže všechny zlatý. Bych musel mít ty medaile. Všechny zlaté medaile bych musel mít, tak dobře. No. Je to tak. Tak. Stojím tady na tom.
A asi si vezmu další potkánka. Tak přijde. Přijde mě, že někdy se můj potkánek chová divně. Tak jdeme hrát. Super, Yoko and the Gold Bazookas. Tak to už jsme dali, to je v pohodě. Yep. Ale tak, musel jsem se o něho postarat. Jdem dál. Nevím teďka, jestli je to rychlejší, když to dělám brushem, a nebo takhle. Každopádně všechno je rychlý. Jo, jasně, no, určitě. Určitě. Splatit. Mě to já jsem do toho nechtěně skočil. To jsem spíš nikým nebyl to. Ale tak to je moje chyba. To byla moje chyba. Super. To jsem nechtěl, ale já jsem to tam zrovna neviděl. Takže asi tak. Mají Rainmaker. To je super, že mají Rainmaker, ale absolutně mě to nezajímá. Počkej, ten Rainmaker je tady, jen tak pro informace. Jsem byl úplně zmatený. Takže. Pořád máme Rainmaker. Jsou takový jako rychlejší, jo, to určitě, ale já jsem mrknu. Ztratil Rainmaker. To mě mrzí. Tak. To mě mrzí, že se ztratil Rainmaker. Snad někdy příště. Já to vidím. Vím, že to tentokrát na mě nezabere, jako promiň. Teďka použiju Wave Breaker já. Takže. A asi to zničím už rovnou. Já totiž vím přesně, že tam za mnou byl. Mají sice to. Já jsem chtěl, ale tak zase mi to nepovedlo. Já jsem pořád zmatený. Jakoby. Běžte pryč. Ne. Tady je potřeba teďka střežit ten Rainmaker. Zvlášť pro ty experty. A tady je jasné, že tady byl jeden ten z fialového celou dobu. A chtěl mě neškodit. Tamhle, on mě sleduje. Skvělý, děkuji. Skvělý, je to vědět, děkuji ti. Ano, já jsem si tě všimnul. Ty si myslíš, jako, že jsem moc naivní na to. Tak běž pryč. Tak, to máš za to. Máme Rainmaker. To je super, že ho máme. Haha. Wipeout, ale pro ně. To je nice. Takže teďka mám čas, když tak zneškodnit tady. Tak budu mít za zneškodnění zlatou medaile. Pokud mě teda nedostanu teďka, no. Já jsem to věděl, že jdu do rizika, ale potřeboval jsem tam zneškodnit. No.
Teďka mají Rainmaker oni. Každopádně už ho nemají. Už ho nemají. A asi tak. Nevím, co bych na to řekl. Tak. Jakoby, no, nevím. Dali jsme to, nedali. Dostali nás. Já jsem někdy opravdu zmatený, jak to funguje, ten remaining. Jak už jsem říkal. Jako, vždycky to pochopím a potom to zase jakože jste confused, jsem myslel, že vyhráváme a on ne. Ale každopádně nevadí. Nebyl jsem za tak nejhorší. Já jsem mrknul, jestli jsem nebyl tak nejhorší. A Pau Series. Tak, 850, byl jsem nejhorší. Jsem ostuda. Budu se muset snažit v těch turvorech. Takže jdeme na to. Jdeme na to turvore. Jdeme na turvory. Možná občas vypnu mikrofon právě kvůli tomuhle. Jo, zlatý turvory, jsem rád, že si zahraje. Odpojilo se to, takže nějakým hráčům, takže to znamená, že se to odpojí i mně a ostatním. No, zkusíme to ještě jednou. Rovna jsem byl první, koukám. Příště bychom si mohli dát takové klasický zase turvory, protože jsme si jedlo nedali pár dílů. Kvůli tomu, že jsme hráli ten remake, jak už jsem povídal, a třeba Clan Blitz. Takže teďka si dáváme ty turvory, takže příště bychom to mohli začít turvorama a třeba zase Tabletop Battle. Protože proč ne? Čekám na signál ostatních. Super. Jsme tam. Takže. Mod Tool 4. Demon.o.ec Hero DD. Dobře, a tohle je Turvor. Klasický Turvor. Turvor Battle. Takže tady barvím jenom. To jsem nechtěl. Tak pro informaci, já vím, že teďka prohraje asi, ale potřebuji to. Potřebuji nahoru. Tak. Já srandu. Dobře.
Tak. Danger, no, tak. To je mi úplně jedno, že je nějaký danger. Tady. Tak. Jo. Já jsem si tě přesně všimnul, hele. Já tě vidím, přesně. Já tě vidím, kámo. A vidím tebe i. Ale tebe už jsem nestihnul. Každopádně možná stihnul, protože jsem dal Wavebreaker. Dobře, no tak jo. Tak už si nebudu dělat srandu. Takže. Jop. Mám ale na to chvilinku zmizet. Super. To úplně mimo. Když si to uvědomíš, lol. Super. A když nemáš ty. Tak. Co já vím. To vypadá dobře. Já přesně vím, že jdou po mně. Omlouvám se, ale ne. Smůla pro ně. Ne, ale pro mě. Pardon. Stejně to vypadá, že vyhrajeme. Možná, co já vím. Škoda, mohl jsem ještě dát Wavebreaker. Takže stejně jsme vyhráli, ale jupí. Splat Assist. A jo. Jsme dobrý. Tak. Dáme ještě jednou. Keep going. Sice jsem byl jako poslední, ale to chápu. Já jsem se totiž musel rozkoukat po těch Rainmakerů. Protože tam se nic nebarvilo. Nebo jako barvila, ale nevyhrával se na tenhle princip. Takže. Jdem na to. Teď už budu trošku svěžejší. Takový to. Squid Sisters. Mick, Lia, Hero DD nehráli s námi někteří. Nebo alespoň ten Hero DD si myslím, že jo. Jo, vlastně. Já tady barvím. To je hrozný. Opravdu to je hrozný. Já jsem si zase myslel, že jdeme pro Rainmaker. Já mám trošku to chci tady zabarvit. Wavebreaker určitě se hodí. To očividně nikdo nebarví. Očividně to vypadá, že žádný modrý ani ještě nevypadnul. No už jo. Tak. Takže to tady musím dělat ručně. Jo, určitě, no.
jak jsme vybrali. Tak. Ale potřeboval jsem mu dát. Tak na nic nečekej, Lou. No co čeká? Doufám, že se neodpojí. Tak. A kdyby se odpojil, tak se nic jako nestane, no. Tak. Já tě vidím moc dobře. A já vím i o tobě. Ty vogo. Nazdar. Ne prostě. Ti povídám. Ne. Další blbec, který to nedokáže pochopit. Tak. Fakt ne, jako ne. Omlouvám se, ale ne. Když to znamená ne, tak já to myslím vážně. Takže. Tady to nevím, jak to vyhrajeme. Podle mě to dáme. Padá to na výhru. Super. Ale jako to už bylo, tohle to bylo jen tak. Taky si myslím, že jsem měl tu zásluhu, že jsem mi trošku zastavil. Pomohlo se mi trošku zastavit. Já jsem tak na sebe hrdý, když mám nějakou zásluhu, že alespoň pomůžu. A nestojím tam tak zbytečně a jenom nebarvím prostě rohy. I když jsem teďka barvil hodně. Každopádně, jestli budu mít nejmíň, tak nevím. Neměl bych mít nejmíň. No. Neměl jsem úplně nejmíň. Každopádně já se s vámi rozloučím, protože tohle už trvá 42 minut. Tyjo. Já vám děkuji, že jste dívali. Já jsem Tomáko. Určitě, když se kouknete na moje předchozí díly, budu moc rád. Omlouvám se, že jsem byl na začátku takový jako divný, já jsem se musel rozkoukat. Já jsem totiž tady něco řešil. Nějaký jakoby, dalo by se říci, no, problém, prostě, který jsem musel udělat, takže právě proto jsem se choval tak trošku divně. Ale a to bylo ještě předtím, než jsem začal nahrávat. Každopádně já vám děkuji, že jste se dívali. Já jsem Tomáko tedy ještě jednou. A u 43. dílu se na vás budu těšit. 43. What? 43. to snad ne. U 33. Omlouvám se. Jsem to řekl na začátku špatně, tak se omlouvám. 33. A pokud se kouknete teďka na moje prostě playlisty, které vám tady vyskočí z turnajů, tam je i tato epizoda, a nebo z hlavní série, či rozkliknete si můj kanál, a nebo právě si kouknete na originál Otomaga, tak budu moc rád. A když mě třeba budete odebírat. Děkuji vám a mějte hezký den a napište mi, jak jste se měli. A když můžete se mě na cokoliv zeptat v komentářích. Nebo můžete toto video taky sdílet, což mě taky samozřejmě pomůže logicky. Ale nejdůležitější na tom je, že já se moc vážím komunity, které mám. A to je úplně nejlepší. Děkuji komunito. A hezky se mějte. Ahoj. Když se říká, že lidi se nemění, tak občas se mění s těmi více odběrateli potom, ale zkusím. No to není tref. Každopádně bych chtěl rozšířit jenom komunitu, děkuji. Každopádně teď se proklikněte vpravo. Děkuji vám. Tak jo, tak se proklikněte. Ty tady ještě čekáš? Tak jo, tak poslední pro tebe. Měj hezký den a pokud si to vydržel až sem, dej potkana. Jako emoji do komentáře. Díky. Ahoj.